Vítejte u nového videa, dnes to bude rozbor a menší dojmy k epizodě 27 akce, páté série, která vyšla na předplacené TV stanici ETV 1. Kdo ještě neviděl epizodu, tak v tomto videu budou spoilery, takže jen pro případ, abyste si neskazili epizodu. Tak tahle epizoda nezasahuje dějově po finále páté série. Je to speciál, který se zaměřuje na znečištění v Paříži. Epizodu si objednala společnost Britain Foundation a já to nebudu okecávat a jdeme na rozbor. Hnedka zprva vidíme, jak Marinette a Adrian jedou k lodi, kde bydlí Luca a Juleka. Tam se dozvídáme, že Nino jim řekne ohledně znečištění plastů v Paříži. Kde, jak vidíme, je spousta plastů a Marinettiny přátelé se snaží o recyklaci. Jenže také vidíme, že motor lodi je evidentně přetížený z těch plastů a že vybuchne. Nebo spíše ty plasty vyhodí do vzduchu. A z toho se dozvídáme a Marinette napadne, že se tenhle problém dá vyřešit jedině u zdroje. Tedy u výrobce plastu, kterým je Beltrand. Vidíme, že se pokusí k němu dostat za pomocí cukrovinek. Pak se ale dozvídáme, že v této budově nesídlí Beltrand, ale v té velké skleněné, tedy v mrakodrapu. A tak se tam pokusí vydat. V přestrojení jenže jeden z agentů si všimne, že s ním je Adrian. A čirou náhodou je ten agent jeho fanoušek, takže je pustí za Beltrandem. A vidíme, že mu uvedou svoji prezentace o možné recyklaci plastů. A i to, jak se dají opětovně využít. Bohužel Beltrand tuto možnost zamítne a tak, ať se snažili ten problém vyřešit u starosty či u Adrianova otce, tak se zdálo, že se nikam nepohnou. Až Marinette napadl nápad, aby si žena dělu Čamak, která je reportérka televize, aby o tom sdělila v televizi, ale bohužel se zdá, že se tomu tak nestane. Až pak vidíme, že Max hackuje místní televizi a Nino je připraven s živým přenosem. To se taky uskuteční a vidíme, jak Marinettní přátelé sdílí informace o znečištění, ale že se do toho zapojili i známé tváře z New Yorku, ale i Šangaje. A i to všechno vidí Beltrand, ke kterému se to také dostalo. A není zrovna dvakrát nadšený. Potom vidíme, že se schválil proces ohledně recyklace plastu. Tak se Marinette a jejich přátelé radují. Ale za to Beltrand se volá s Gabrielem. Jenže Gabriel mu v tom bohužel nepomůže. A došlo k akumatizaci Beltranda. A stává se z něj král plastu, neboli King of Plastic. A vidíme, že každého, kterého se dotkne, tak nejenže se zmrazí za pomocí včelího mirákula, ale také se přemění v plastovou figurínu. Vidíme, jak Beruška a Černý kocour přijdou ho zastavit, jenže král plastu míří do sídla Agrest, se vypořádá s Gabrielem a také na řadě zápletka, která krále plastů dá na ústup a ten se vydá za přáteli Marinette, aby se jim pomstil. Tak vidíme, že ačkoliv s ním bojují a pak se dozvídáme, že za pomocí štěstíčka, aby měl kocour skočaklizmovat motor, a aby všechen plast vybuchl do vzduchu a díky tomu krále plastu porazili. Po znovu obnovení škod se Marinettiní přátelé snaží odklidit všechen plast a k tím se i přidá Beltrand a řekl do televize, že se pokusí, aby plasty nebyly všude a že se pokusí o jejich úklid či jejich recyklaci. Za mě je to docela zajímavá a tematická epizoda s dobrým záměrem o tom, aby každý měl recyklovat plast. Protože je opravdu špatné, jak to znečištění poškozuje přírodu. A to nemluvě o moři. V epizodě se mi také líbil moment, kdy Adrian učil Marinette čínštinu. Ale jinak, co si o této epizodě myslíte? Určitě mi to napište do komentářů. A my se uvidíme v dalším videu.